que eu gravo. Ich habe da eine Sicherheit, eine Story Minecraft. Dann ist Vater nicht. Ja. Oh. Ne Mama ist Trechung. Ne war. Putschka. Jo, to si úplně koupil, když jsem to tam nechal celou noc, že jo lidi. Jsem to tam nechal celou noc. To je teda. To jsem teda. Jeden, no fakt jsem tady se zanechal takový blbosti. Co je tamhle? Jo, tohle jsem stavil vlastně. Jo, kamo, tady je ovce. Jo, ovce, kamo, co ty děláš? Ne, počkej, počkej ovce, já tě dohoním, zabiju tě. Dostal jsem, co jsem? To dostal jako. Tady, čau kravo. Jdeme jí zabít. Kravo? Teď jsem to dostal jako tři. Ne. No to? Co tady? Děláš? Černá ovce, černá ovce, vzácná. Takhle. Každopádně bych mohl skončit. Tak končím. Čau.